Taylor Swift, která v minulosti prohlásila, že by chtěla mít 4 děti, maličko mění plány. Během posledních let totiž bez úspěchu vystřídala několik partnerů. Mezi nimi byly třeba i člen skupiny One Direction Harry Styles nebo hudebník John Mayer. Taylor prý děti opravdu miluje, ale není si jistá, jestli najde takového muže, se kterým by je mohla mít.